to, Fluffy. Nelízej mě. Teda, ty jsi ale roztomilej pejsek. Takhle tě podrbu. Je? Ahoj, bambuláčci! Tohle je Fluffy, můj nový kamarád z bambule. Ráda se s ním mazlím a chodím na procházky. Je to vážně super parťák. Ale včera, když jsme spolu byli na procházce, se stalo něco neobvyklého. Šli jsme spolu po chodníku, vlastně jako obvykle, ale tentokrát Fluffy narazil na tuhle barevnou kouli. A tak jsem si říkala, že vám ji musím ukázat, protože vypadá vážně kouzelně. Nevíte, k čemu ta koule je? Stala se ze mě babička. Krásně se třpytí. Je barevná a nádherně voní. Ale vůbec nevím, k čemu ta koule je. Je, ahoj holky, ahoj kluci, ahoj. Je dobrý den. Dobrý den? Snad ahoj, ne? Jo, tak dobře, ahoj. A co tady děláte? Jo, takže hrajeme hru, že se neznáme. Já? Co vy tady děláte? Já tady na někoho čekám. Jo? No, to je zajímavý, protože já taky. Je vážně? A na koho čekáte? Na takovýho malýho, modrýho kluka s modrou bambulí. Je? A koukám, že už je tady. Tak to už té hry můžeme nechat. Ahoj, bambuláčku. Vy tady čekáte na mě? Ale no tak, bambuláčku, tahle hra mě nebaví. Hra? Jaká hra? Jako, že se neznáme. Ale já vás vážně neznám. Neznáš? Tulíky, bambule, kamarádka tvoje, No, účes máte podobný jako Kája, ale vy jste oproti ní trošičku starší. Starší? Jo, vypadáte jako milá babička. Babička? No jo, ale nebojte, vypadáte výborně. Co to povídáš, bambuláčku? Vždyť já jsem Kája. Cože? To ne. Tak se mě na něco zeptej, co můžu vědět jenom já. Jo, tak jo. Tak třeba, počkejte, jo, už vím, jaké má Kája v posteli povlečení? Růžový, zlá máma. Cože? Kájo, to jsi vážně ty, a co se ti to stalo? To by se mi to mělo stát pořád, co s tím máš, mamuláčku? Je, rychle se podívej na sebe, vezmi si zrcátko, Kájo. No tak, dobře. Já vypadám vážně mnohem starší. Co se mi to stalo, bambuláčku? Jak se mi tohle mohlo stát? To jsem vážně já? Vážně. Vážně je ze mě babička. Kajunko, co budeme dělat? Au. Co je? Nějak mě všechno bolí. Nějak špatně vidím. Moment. To mi taky nepomáhá. Ach jo. Kájuško. Nevíte, co se tady stalo? Vy jste tady byli taky. Nevíte? Nevíte, co se mi stalo? Počkej! Za to může asi ta koule, kterou došel Fluffy! Kauško, jaký Fluffy? No přece tenhle, můj nový psí kamarád.
podívej, jak je roztomilý. Ahoj, Floppy. A jakou kouli našel? No tuhle přeci, nevidíš? Ta je krásná. A jak krásně voní. Kážko, ukáž mi. Počkej, nešahej na ní. Teď je přece kouzelná. Je, Kámko, a co jsi s ním dělala ty, že se ti tohle to stalo? Já jsem si prolížela a vlastně jsem si k ní i přivoněla. Je, Kajuko, dej mi taky přivonět, Kajo. Ne, co pak chceš dopadnout jako já? Chceš, aby z tebe byl děda? No to ne, Kajuš, stačí, že z tebe je babička. Ach jo. Kajuško, když ti ta věc provedla tohle, třeba by tě mohla zase omladit. Myslíš? No. A jak? Nemáte nějaký nápad, co bych měla udělat? Je, Kajuš, já bych jeden nápad měl. Jo, a jaký? No, myslím, že za to celé může ta vůně. A možná, když si k ní znovu přivoníš, tak tě to změní zpátky. Ale co když se to nepovede? Co když se stane něco horšího? A co třeba horšího? Co když mi třeba narostou veliký uši? No to snad ne, Kájuško. A nebo co když se změním třeba v rocha? Je, Kájuško, náhodou jako hroch by ses mi moc líbila. Já nechci být hroch. Kájo, prostě to zkus a přivoň si. Já se bojím. Neboj. No tak jo. Tak. 3, 2, 3, 2, 1. Jupí, Kájuško, vyšlo si zase mladší. Jo, to se mi ale ulevilo. Ale Káju, to je zajímavá věc, viď? To teda je, Bambuláčku, ale radši bych už na ní nesahala a někam jí uklidila. Nevíme, co všechno může způsobit. Je, to máš pravdu, Kájunko. A co vy, vyzkoušeli byste jí, anebo ne? A jak se vám Kája jako babička líbila? Napište nám to do komentářů. Já jsem ráda, že je zase všechno tak, jak má. Je, to já taky. A vám bych chtěla říct jedno. Nezapomeňte být ke všem babičkám a dědečkům hodní. Třeba jim pomozte s nákupem. A nebo je puste sednout v autobuse nebo v tramvaji. Určitě je to potěší. Máme tady další úžasné obrázky od vás. Tento obrázek jsme dostali od Leontýnky a jsme na něm s Jezinkou. Na tomto obrázku vypadám jako banán a je od Hanky ze Slovenska. Jak si hrajeme na restauraci, nás parádně nakreslil šikovný Máťa. Lama Lama Dance, s fialovou lamou nás krásně namalovala Terka z Brna. Z balónky nás bambulkově namalovala naše další kámoška Ninuška. Mě jako andílka a bambuláčka jako čerta roztomile namaloval Edko ze Slovenska. Na tomto obrázku jsme s barevným jednorožcem a dostali jsme ho od Adélky. Tento obrázek máme od Emičky a bambulkově nám to na něm sluší. Na procházce s Dalmatínkem nás nakreslila další bambulka Maruška. Lucia nakreslila bambuláčka jako čerta a taky nás dva s bílou paní. I Felix si dal se svým obrázkem velikou práci a jsme na něm se Sluníčkem. Na tomto obrázku jsme se Srdíčkem a Jezinkou a vytvořila ho malířka Sofinka. Téa ozdobila svůj obrázek krásnými barevnými kamínky. To je nádhera. Liduška malovala svůj obrázek o prázdninách a je naprosto úžasný. Stelinka nám poslala tento moc hezký obrázek a hezky se na něm smějeme. Tento obrázek se mi moc líbí a dostali jsme ho od skvělé Denisky. Venku se zmrzkou nás nakreslila Šarlotka a i její obrázek nás moc potěšil. I Dorotka nás namalovala se zmrzlinou u zmrzlinového stánku. Evelínko, jsi veliká šikulka, i tvůj obrázek je moc krásný. A jako poslední tady máme tyto dva krásné obrázky od Karolínky a Jindry. Moc vám děkujeme! Chceš nám i ty poslat obrázek? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše další obrázky! A
my se uvidíme zase někdy příště. Jasně, budeme se na vás moc těšit. Tak nám nezapomeňte dát odběr a lajčík. Mějte se bambulkově. Ahoj! Ahoj!